rok utekl jako voda a opět vinaři z Dolních Bojanovic debatují o mladých vínech, tentokrát ročníku 2023. Na jejich vánoční výstavě se sešlo 154 vzorků od 30 bojanovských vinařů. Jsme tady v sále obecního domu v Dolních Bojanovicích a koná se tady vánoční koš mladých vín. Je tady ta akce tradiční? Ano, ale už to dělám, myslím, šestý rok. Ta podstata je v tom, že vlastně ty vína, ty mladé se teďka momentálně vyvíjí, čistí se a nějakým způsobem pracují a my jako vinaři to chutnáme, dokoštujeme to. A my jsme chtěli tady toto vlastně jak kdyby sdílet s tou veřejností. Takže proto to děláme teďka v ten moment, kdy to vlastně tento proces je. Jo, a tady bohužel to vychází to do toho adventu, což není úplně jako ideální třeba, ale jiná doba na to zrání není. Jo. Vlastně to ta doba od vinobraní po ten třeba konec roku, anebo potom ještě něco potom. V jakém stádiu se teď momentálně vína nachází? Momentálně bych řekl, že vinařsky se tomu říká prostě školení vína, takže se vína čistí, a možná už ji filtrují, jo, a vlastně ještě se nějakým způsobem dá vysledovat nějaký, pokud je tam nějaký defekt, a ještě je možné s tím nějakým způsobem korigovat. To znamená, vidíme tady třeba ještě některá vína v surovém stavu? Ano, tam když vidíte vlastně tu barvu, tak hodněkrát bývá takový masný film nebo zakalené, je vidět, že to víno ještě nějakým způsobem pracuje. Kdybyste měl zhodnotit úrodu celkově, jak dopadla ta letošní? Tak pro nás tady Baramizík, jakože když to řeknu, tak to je, řekl bych, velice dobrá, protože my jsme tady měli takové špatné asi 3 roky, takže my vlastně jsme rádi za to, co je teďka, a ta úroda byla kvalitativně výborná, na množství trošku menší, ale jak jsem říkal, ta kvalita vypadá velice dobře. A to znamená, na jaká vína se můžeme nejvíce těšit? Takže tady vlastně na tom mladém koštu, těch mladých vín jsou hlavně ty bílá. Nás se tady zašlo nejvíc Sauvignonů, Chardonnay, potom teda klasika, Rieslingy vlašský, Rýnský, Veltlíny. A vypadá to velice, velice dobře, jako pěkná kyselinka, pikantní. Takže hlavně teda bílé, co tady ochutnáme teďka, jsou tady nějaké červené, ty samozřejmě na to ještě hodně času, ale už i tam je vidět, že ta úroda byla kvalitní. Cimbálová muzika Zádruha je místní cimbálkou, která má ve svých řadách i vinaře pana Martina Kaňu. Jakou úlohu má muzika při degustaci vína? Určitě to dané tím, že jsme na jižní Moravě, kde má tradici jak vinařství, tak tady má tradici muzika nebo cimbálka jako taková, folklor jako takový. No už to je základní pojítko a to nejužší pojítko, protože při víně, při dobrém víně se zpívá, no a u muziky taky, že jo. Takže to je asi ten nejzákladnější prvek, který je. Možná bychom to mohli nazvat jako snoubení vína s muzikou. Muzika pomáhá navozovat příjemnou a veselou atmosféru a dodává degustaci vína tu správnou notu. My jsme tady zahlédli na stole takové zelené kartičky, takže co to je za kartičku? Tak my to chystáme vždycky kartičky na, jako plán našich akcí na celý nový rok, s tím, že my to potom dáváme zákazníkům do kartonu, nebo tak to normálně rozdáváme na akcích. A vždycky jedna strana je takové ty naše stěžejní velké akce a druhá strana je celý ten seznam těch všech akcí celý ten rok. Vinaři z Dolních Bojanovic mají v plánu spoustu akcí a také novinek a na tu nejbližší by vás rádi pozvali. A tímto bych vás jménem bojanovských vinařů pozval na naši bojanovskou výstavu vín, která se bude konat 23.3. tady v sále obecního domu Dolní Bojanovicích. Tak přijďte ochutnat dolnobojanovská vína.